Já bych po úvodu poprosil, jestli někdo může zasnout tam vzadu u vypínače. Takže dobrý večer, vítám vás na dalším povídání o přírodě Prahy. Dnešní povídání bude převážně o parcích a o zahradách, protože jak je vidět z této mapky, pohybujeme se uvnitř města, byť tomu tak nebylo vždycky, dřív to byl daleký venkov. Každopádně je to pravděpodobně jediné povídání, kde se vůbec nedotkneme hranic Prahy, takže budeme čistě uvnitř. Opět, stejně jako v minulých dílech, se budeme držet potoků. Háček je v tom, že ty potoky na povrchu téměř nejsou vidět. Jedním z nich je potok Brusnice, který ještě před pár lety byl podzemí skoro celý, teď se díky několika akcím revitalizačním přece jen aspoň malé kousky dostali na povrch. Druhý pak je Motolský potok, který je na tom sice o trošku líp, ale v relativních číslech ne o moc. Na povrchu je tak třetina zhruba, zbytek je podzemí. Jsou nějaké projekty, teď jsem viděl na útvaru hlavního architekta, na otevření aspoň části Motolského potoka na tom dolním toku v Košířích, ale jak to dopadne, to zatím nikdo netuší. I v této oblasti máme přírodní park jeden, je to přírodní park Košíře Motol, taktéž takový spíš vnitroměstská záležitost, spíš v charakteru památkové zóny než klasicky přírodního parku, ale je tam řada pěkných věcí, které uvidíme. Mimochodem v současné době je to jediný pražský přírodní park, kterým nevede vůbec žádná turistická značka. Když tam byla žlutá přes vidouli, pak ji zrušili, nevím proč, takže dneska je to úplně bez značek, což je škoda, protože courat se nám dá a je tam na co se dívat. Takže začínáme na Brusnici. Tenhle pavilonek, který postavil pan stavitel Diesenhofer, se nachází v klášterních zahradách na Břevnovském klášteře a ukrývá pramen Brusnice. Pramen Brusnice je možná jedním z nejznámějších vůbec pramenů v Praze, protože právě u něj se podle pověsti měl potkat svatý Vojtěch s knížetem na základě svých snů a měli se domluvit, že bude založen nejstarší mužský klášter v Čechách, Břevnov. Takže samozřejmě ten pramen se těší velké úctě, proto je nad ním postavená taková stavba, kaple, ale co se moc neví, že kaple nad ním byla postavena už v samých počátcích, takže vlastně uvnitř té stavby na tu vlastní studánkou je daleko starší kaplička, a to gotická. Je to vlastně jeden z nejstarších částí vůbec dochovaného Břevnovského kláštera, pokud se nepočítá románská krypta, a je zajímavý, že se moc neukazuje. Prostě je tam krása gotická klenba, která kreje tu vlastní studánku, tady pramení Brusnice, pak potéká ještě pod zemím, pod klášterem, vlastně sloužil jako zdroj vody pro klášterní provoz a pod klášterem vytéká v rybničcích. Ono těch pramenů bylo několik. Ono vlastně to bylo celé prameniště, někdy se říká 3, někdy 5. Tenhle upravený, ty ostatní jsou ujímany do studní, do skruží. Vlastně byly 2 nebo 3 větve těch podzemních kanálů, do dneška jsou dochovaný, ale nejsou přístupný. Jeden napájil vlastně klášter, jeden pivovar a pod klášterem se pak stýká. Ale než opustíme areál kláštera, že se trochu podíváme na zdejší zahrady, které byly, nebo jsou postupně krásně renovované. Tady to je proti té Vojtěžce, vlastně alej sestřihávaných varovaných habrů, která propojuje další kaplí, je vidět na obzoru. Nad tím jsou terasy, terasovité zahrady. Tady to je stav před 15 lety. Dneska už zítky jsou částečně opravené, jsou dosazované další ovocné stromy. Ta oranžerie nahoře byla v 90. letech totálně zřícenina. Tam jsou byly pouze základy, je to skoro novostavba, ale hodí se tam. Tady jsou nové výsadby ovocných stromů. Ten areál je volně přístupný, ten vnější areál, kláštěr samozřejmě je do dneška činný, ale ty zahrady jsou přístupné k procházkám. Ten krásný buk nahoře, přesně o karanžéry. Tohle je takzvaná horní sád, severní sád, který slouží jako genofondový sád. Naši kolegové, co mají starosti ovocné odrůdy, tak se tam oni starají, mapují to, jsou tam takové cedulky, kde jsou napsané jednotlivé odrůdy, které tam jsou, a pokud někdo vládne ty chytrými telefony, tak ty QR kódy, oni jsou dva, tady to není vidět, ale jeden zprava, jeden zleva, ty tabulky, tak ten zleva vás nasměruje na webové stránky starých odrůd, na přímo povídání o té dané odrůdě, a ten vpravo na plánek sadu, kde se může podívat, kde jaká odrůda je. Takže kdo vládne technikou, může se tam procházet s mobilem v ruce a od odrůdy k odrůdě a koukat se
Co to za odrůdy, jaké mají plody, jaké mají listy. Převážně jsou jabloně v této části. I takové sady ve vnitroměstské slouží biodiverzitě, ptákům, jak vidno, šplhavcům, dalším. Tady jsou ty rybníčky. Oni tam jsou dva, vlastně jsou dva hlavní proudy té vody, co potéká klášterem. Jak jsem říkal, jedna je přes klášter, druhá přes pivovar. Tak tady tam jsou dva rybníčky a ty dva toky se stýkají pod těmi rybníčkama. Tady to je vlastně z té vlastní Vojtěžky, to je vlastní to Brusnice. A druhý rybníček je napájený tím potučkem, nebo jak to nazvat, co jde přes pivovar. Tady je voda na povrchu, taky to bylo částečně revitalizovaný. Malé tůňky. A tady poprvý, nebo po druhý vlastně mizí podzem a potéká oblast, kde býval starý Břevnov, dneska tam sídliště. Ze starého Břevnova nezbylo v podstatě skoro nic s výjimkou kapličky, takže jediná příroda v těchto místech jsou dneska parkové výsadby, konifér a pár stromů kolem té kapličky, které místo bývalé návsi, dneska obklíčena paneláky. Takže zde Brusnice v potrubí, ale hned za těm panelákama už zase na povrch. To je právě novinka, tady to šlo potrubím, skoro až je Kajetánce, ale povedlo se postupně osvobodit, takže se tady potok není přístupný, je v zahradách, ale je vidět školní pozemek, školní zahrada i s malým rybníčkem. Tady dokonce jakýsi pokus o meandry, jakož trochu víc prostoru. To už jsme u vysokoškolských kolejí Kajetánka na Břevnově. A park Kajetánky. Rybníček, historický park, historická usedlost, první z mnoha, které dneska uvidíme, o kterých budeme mluvit. Park je obnovený, upravený, v usedlosti je restaurace, park je volně přístupný, horní část bohužel zastavená nešťastně, ale aspoň větší část zůstala. Tohle ten rybník na Kajetánce, v pozadí ty mrakodrapy jsou právě koleje vysokoškolské. Kombinace moderních i historických prvků. Jo, tohle už je o kousek dál. To už je bývalý park Petinky. Ten rybník je novodobý, ten není historický. Vzniknul někdy v druhé polovině 20. století. Není úplně nešťastnější. Je to taková betonová nádrž. Sice se tam pokoušeli aspoň část těch břehů ujat po zvířata přivětivější, kamenů šikmých. Ale jako určitě máme hezčí rybníky. Ano, tady je vidět, takhle to bylo původně kolem dokola. Kolem stěny v podstatě past nebo želínka, cokoliv, takže to už dneska není naštěstí, ta půlka je aspoň trošku svažitá, ale furt to není ideál. Tohle je další zahrada, další usedlosti, tam jsou vlastně čtyři usedlosti, nebo byly čtyři usedlosti s sebou, Kajetánka, Petinka, Šlajferka a Malovanka. Tak tady to už Šlajferky, zahrada, parčík s platanama a dalšíma exotama. Ta plastika je svatý František Assisi. Zase tůňky, to už je lepší. A tohle je bývalá malovanka, čtvrtá z usedlostí, která už bohužel je v tomhle stavu dneska. Proti ní je takovýhle rybník, zase spíš beton než cokoliv jiného. Každopádně je to poslední místo na další čas, kde se dá vidět voda na povrchu, Brusnice, že zde mizí do tunelu a potéká obrovskou křižovatku výjezdu ze Strahovského tunela a tak dál, tam se dostaneme. Jsme u Pražských hradeb, tady nový vojenský park, tady býval vojenský hřbitov kdysi, pak to byl celý vlastně zdevastovaný při výstavbě toho tunelového komplexu, protože pod tím jsou tunely, pod tím je zázemí tunelu Blanka, dnes je to obnovený, je to zase upravený, nějaký prvky obnovený, nějaký udělaný nově. Nově je tam udělaný, jo, tady vytéká Brusnice. Zase na chvilku se objevuje, tudy vytéká do takového rybníčku, který tam byl udělaný nově. Pod hradbami pražskými. Ten porost, co tam zabírá větší část plochy, je pruska obecná. Poměrně vzácná rostlina, tady samozřejmě z výsadby. Tady není úplně přirozeně, tady je to vysazený, ale jinak asi by v Praze i mohla být, protože se vyskytuje v Dolním Povltaví, v Polabí. Takže asi by i v Praze to nebylo úplně mají areál. Každopádně tohle jsou výsadby, je to taková, takováhle, vypadá tak přeslička, prustka,
Prustka. Prutka. Prustka. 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 Vypadá to jako nějaká přestička, roste to přímo z vody. Tam měl být napsaný. Tady je pohled ze zhora na celý ten areál nového parku. V podstatě v zápětí za tím rybníkem voda opět mizí, potejká hradby, potejká nový svět, který se v údolí, ale tam je potok podzemí, tam odkrytý není a objevuje se až v Jelením příkopu pod Pražským hradem, ještě na krátkou dobu. Když slezeme do Jeleního příkopu, tak se ještě, jo, tady na hradbách nahoře, odpočinek. Podíváme ještě do jedné zahrady Hradčanské. Je to zahrada Černického paláce, ministerstva zahraničí. Moc se o tom neví, že je přístupná, je už několik let, přes sezónu je volně přístupná veřejnosti a návštěva celkem stojí za to. Je to zahrada složená ze dvou částí. Tady ta je vlastně historická barokní zahrada, obnovená, a pak na to navazuje druhá část, která je z počátku 20. století spíš v přírodně krajinářském duchu. Takže tady to je klasika barokní, fontánky, schody, malé záhonky, ale v pozadí vidět kapucinský klášter hradčanský. A tohle už je ta přírodnější část, nádherný platan, průhled na Loretu. Růžové záhony. Není to velký, ale koho zajímají historické zahrady, nebo se rád courá po Praze a nejenom po ulicích, tak rozhodně stojí za návštěvu. A jsme v Jelením příkopu, opět brusnice na povrchu na krátkou dobu. Tady to je horní část Jeleního příkopu. Tam už je vidět Pražský hrad nad náma. Mezi tím rybníčkem na těch hradbách a Jeleným příkopem je obrovský výškový rozdíl. Vlastně potom tvoří dva schody a do dneška se úplně neví proč. Jak to vzniklo, jestli tam nějaký vodopády v minulosti, nebo jestli třeba brusnice tekla i jinudy. Teorie jsou potom různý. Já si nemyslím, že by Jelení příkop byl vytesaný uměle. Podle mě to je původní tok brusnice, ale skutečně tam ten potok překonává obrovské převýšení. Pokud tam chodíte, tak si všimněte, že nový svět bytě v údolí je daleko výš a Jelení příkop je ještě zase o několik metrů níž proti tomu. Tady tunel pod Prašným mostem, pod náspem zvaný Prašný most. On tam když se byl skutečný most, pak ho zasypali, pak nebyla horní a dolní část Jeleního příkopu průchozí. Za pana prezidenta Havla se to prokopal ten tunel, takže se ho zpřístupnilo. V současné době je Jelení příkop ovšem opět uzavřený, údajně z důvodu rekonstrukce. A tady už je dolní Jelení příkop, dolní část pod vlastním Pražským hradem. Hluboké údolí, zajišťující pod pravěku, ostrověku obranu ostrožně současného Pražského hradu od severu. Tady je to vlastně z terasy naproti, mezi náma a hradem je Jelení příkop, údolí brusnice původní. Ještě pár obrázků z těch zahrad nad tím, vlastně z Královských zahrad kolem letohrádku Belveder. Zase kombinace přírodně krajinářských a francouzských zahradních prvků. Obnovená takzvaná Václavská vinice na Opiši před Pražským hradem, na obzoru Petřín, ale tam ještě chvilku bude trvat, než se dostaneme. My ještě sejdeme úplně dolů do řece, na Klárov. Pod touhle skálou, v místě, kde je dneska sídlo vlády, někde plus minus, se vlevala brusnice do Vltavy, ale tam už je to zase v trubkách. Každopádně tenhle profil stojí za pozornost, je to krásně odkrytý profil ordovickými prvohorními břidlicemi. Jeden z nejhezčích přímo takhle v centru města. Tady mají geologové cedulku, konec konců mají to blízko, mají to u nosu, protože Česká geologická služba ústředí českých geologů sídlí vlastně hnedka pod dva baráky vedle v bývalém Klárově sebeckém ústavu. Takže pokud někoho zajímá geologická literatura, může zamířit sem, proti zastávce Malostranská. Náplavka, pravděpodobně jediné nespevněné místo podle Vltavy v centru Prahy. Samozřejmě spousta lidem to leží v žaludku, hlavně teda z radnice a podobně, už bylo spousta projektů, jak to zvelebit, jak zlikvidovat tuhle ostudu města, jak to odláždit, zastavět a podobně, zatím se stále drží, zatím je tu stále přirozený břeh. Spousta ptáků, samozřejmě spousta turistů, jednak protože tam krásně vidět na Karlův most, jednak i protože se to tady labutě skoro ladit, kachny, vratci. Myslím, že bychom se to měli chránit.
Hradce Kechtaví. Občas tam objeví něco vzácnějšího, tady jak to je kaholka. Vltava je poměr bohatá na zimní hosty, když je normální zima. Na malé straně, než se vydáme na Petřín, je taky řada zajímavých parků a zahrad. Já aspoň jednu tady ukážu pro ukázku. Jsou takzvané Vojanovy sady a je to fakticky nejstarší park v Praze. Samozřejmě ne v této podobě, ale je tam kontinuita už z nějakého, nechci teď přesně kecat, tuším 12. století je doložená zahrada biskupského paláce malostranského. A od té doby tam nepřetržitě byl park, pak vznikl klášter, byla to klášterní zahrada, pak se z kláštera vytvořilo ministerstvo financí, kus parku zastavilo, zbytek byl v 50. letech přístupný veřejnosti, pomenovaný po herci Vojanovi, a i dneska je celoročně přístupný, taková oáza zelená uprostřed malostranských uliček, malostranských paláců. Zajímavé průhledy na Mosteckou věž, na Mikuláše. Kalina voná, ten snímek je starý zhruba 14 dní, ale to, že kvete, není žádný důsledek globální oteplování, je to keř, který kvete naprosto běžně takhle přes zimu, leden, únor, takže ozdoba, zimní ozdoba parků, je jich hodně v parcích pražských, on je to, tím, že to takhle brzo, tak je to oblíbený, že v době, když je něco na listí, tak. Tahle větívka je jinan. Už jste, pokud jste tu byli minulé, viděli plody jinanu, listy jinanu, tady jsou pupeny jinanu. Jsou tak výrazný, tak obrovský, že v podstatě kdo to má ve voku, tak dokáže poznat jinan i v zimě na první pohled a vůbec to nemůže zničit plíst. Neznám jiný strom, který by měl takhle obrovitánský, zvláštní pupeny, v podstatě kolmo postavený na větev, fakt to vypadá jak nějaký žebřík, ty větve, a je to vidět na dálku. Zase jedna krásná rutinka uprostřed města. To je horní část toho parku, v podstatě bývalý jajský dvůr klášterní s nádherným bukem a s takovým pokrouceným platem. Památka na zahradníka, který se o ty parky staral. Chvála společnosti krásy vážících zahradníků. A i tady se potkat ledňáčky. Víš, co možná neuvěřitelný, v centru Prahy není problém, nebo možná je problém, ale dá se při to štěstí potkat ledňáček. Kolem Čertovky, kolem Vltavy poletujou, posedávají. Takže jdem na Petřín. Tady podle zálky je na úvod. Pokud někdo použije Petřín za horu, tak Petřín není hora. Petřín jsou svahy, Petřín nemá vrchol. Pokud se pořádně podíváte, ono to není úplně zřetelný, protože jsou hradby pražský, takže to kreslujou. A kdyby tam ty hradby nebyly, tak ta planina od rozhledny pořád stoupá. Stále stoupá mírně přes Strahovskou pláň, přes Ladronku až vlastně k Bílý hoře. Takže Petřín není hora. Petřín jsou vlastně svahy, které spadají k Vltavě, poměrně prudký, ale nemá vrchol nikde. Tady je takový klasický pohled od újezda ze spoda. Vlevo vidět hradová zeď, až sem stáhla Praha. Rozšířili jsem Karel IV. A pak už vlastně po staletí. Tady byla hranice Prahy až do 20. století, kdy se začal rozšířovat původní předměstí. O Petřínu by se dalo mluvit dlouze. Vyšla celá poměrně obstojná knížka, věnovaná Petřínu. Takže spíš jen pár obrázků pro představu. Je to historicky i přírodně hodně pestrý. Byly tam palácové zahrady, byly tam klášterní zahrady, byly tam veřejné parky pozdějic. Takže část je dneska okolostnej sád, část je spíš jako divočina, část je udržovaná v anglickém stylu, najde tam všechno možný. Je zase jeden krásný platán, jeden z památných stromů, těch tam taky řada v rámci parku. Jedna prastará hrušeň, nádherná. Růžová zahrada u hvězdárny, mimochodem hvězdárna vznikla přestavbou jedný z bašt opevnění pražského. Květnice. Takový zdí ohrazené, malá zahrádka, parčík uvnitř parku. Zvláštní místo, skryté, tiché, plně oddělené od ruchu kolem. Tady. Ty jsou tam spousta, jsou to parkové tysy, ale jsou mohutné mnohé z nich. Takže v některých případech už jde těžko najít ta hranice mezi parkovým a divokým tisem. Taky samozřejmě řada parkových stromů. Tady je pávě, jírovec pávě, jírovec červený. Petřín je chráněným územím prapůvodně z geologického hlediska, protože jsou zajímavé výchozy pískovců dolohorních. Dneska to bylo rozšířeno, je dokonce evropsky významnou lokalitou, a to už ne kvůli geologii, ale kvůli biologii. Je tam řada druhů vázaných na staré stromy, včetně například roháče, brouka.
za chvilku uvidíme. Takže napřed ty skály. V některých skalkách jsou různé umělé prostory, jeskynky, místnůstky, většinou dneska využívané bezdomovci, jak vidno, je to okouřené, očazené. No. Tady ten roháč. Není problém, jako nejen na Petříně, ale v řadě parků, o kterých budeme mluvit, na Skalce, na Cibulce, roháče žijí i další brouci vázně staré duby, staré stromy, takže jsou to velice cenné prochy. Hodně vody, Petřín je hodně podmáčený, je tam vlastně zvodněná vrstva, horizont vodněný v těch pískovcích, opukách, jílovcích, takže tam řada pramenů, i se voda čerpala v minulosti pro Strahovský Kláče, pro Prahu, pro Smíchov. V Kinské zahradě je několik rybníčků, napájených právě z těchto zdrojů, z těchto jako přepad těch vodovodních štol, co tam jsou. Umělý vodopád, romantický park, co je Kinského letohrádek v pozadí. Ne, pardon, co se to přeskočilo. Asi nejznámější ze Studánek, Petřínka, ale pitnou vodu nemá podle rozboru, tak bacha na to. Ono, když se opět jedno asi nestane, ale není to úplně dobrý chemicky. Další Studánky. Těch Studánek tam vzniká i deska poměrně dost, ale není vždycky úplně jasný, co jsou skutečně prameny a co jsou pouze vyvedený vývody z nějakých vzdálenějších vodních zdrojů. Každopádně to nikdy nikdo nevede, všechno je to z Petřína, takže buď je to přímo z toho místa, nebo je to z nějakého prostě x set metrů vzdálené štoly. Tady to je u Strahovského kláštera v zahradě, Studánka. Další, taková méně upravená, divočejší, vytéká železná voda. To je asi jedna z nejnovějších Studánek. Vodárny, vodojemy. Tato vodárna je nad Smíchovem, nad klášterem svatého Gabriela, ke kterému zjevně patřila podle toho znaku nad portálem. Beuronský klášter, momentální stavba beuronského pseudorománskej. A tohle jsou vstupy do těch různých štol, je jich na Petříně minimálně 10. Štola do skály. Prapůvodně na ty štoly sloužily i těžbě. Vzalo se uhlí a další věci, každopádně pak byly využitý, případně nově vykutaný jako vodovodní štoly pro Smíchov a pro další zdroje, pro další osídlení na úpatí Petřína. Pravděpodobně do dneška funguje, minimálně který z nich je to zavřený, ale občas se dá do nějaký dostat. Takže já vám to ukážu aspoň ze dvou interiéry. Tohle je jedna z nich, stavidlo, hlávka a pak už spleť podzemních chodbiček, které jdou do nitra hory a čerpají tam vodu z těch zvodněných vrstev. Tam, kde to není stabilní, je to v cihle, tam, kde to pak je stabilnější, tak už je to přímo v tesané skále a příští tam voda. Tady je vlastně konec, čelba, vytéká voda poměrně proudem do té štoly. Tohle je jiná štola zase. Ta je hodně železitá, takže i možný, že tam kdysi byla nějaká pokusy o těžbu železní rudy. Člověk se musí brodit takovýmhle bahínkem, trošku nevábným, ale pokud to překoná, tak tam jsou nádherný krápníky železitý. Pohled z Petřínské rozhledny nemůže chybět samozřejmě. Je vidět, že kolem je zeleno, kláštery, zahrady kláštera Strahovského. Tady je pohled na Růžovou zahradu a na okolí Hvězdárny. Tady je pohled na Hradovou zeď na opevnění. Ten prostor mezi Hradovou zdí a tou věží je vojenský. Tam jsou pozdější bastiony barokní a do dneška většinu z nich má obsazenou armáda. Každopádně zatím už začíná Strahovská pláň, po které budeme pokračovat dále v putování. Vlastní Strahov. Přeskočíme, protože tam moc není na co koukat. Tam jsou vysokoškolské koleje, jsou tam stadiony. Bohužel ani moc výhled toho není, byť je to výrazná plošina, protože ta hrana je zarostlá. Tamhle to je vysílač televizní na Strahově a za ním začíná areál Ladronky. Rekreační areál vybudovaný před nějakými 10 lety zhruba. Cesty, bohužel částečně asfaltovaný, protože to je pro inlinisty a pro další podobné sporty, ale jinak je tam spousta krásných stromů, solitérních v té ploše. A je to. Tady jedna z kapliček poutní cesty z Prahy do Hájku. Tohle je vlastně úsedlost Ladronka. V 90. letech asi nejznámější pražský skvot,
Dneska restaurace. Starý sad pod usedlostí. A co je z hlediska přírodovědného asi nejzajímavější, jsou opukové lomy, které mají poměrně bohatou tradici. Tvrdí se, že už Románská Praha byla stavěna částečně z lomů opukových právě tady na Ladronce a v okolí. Když se budeme držet té hrany oddělující Bělohorskou pláň od údolí Motolského potoka dále k západu, dostaneme se na malou plochu, které se říká Šepská step. Je to spíš vřesoviště než step. Je to na výchozech Kyselých pískovců, takový spoře zarostlý, poměrně botanicky a hlavně entomologicky, teda zajímavý, žije tam řada zajímavých motýlů a dalších druhů hmyzu. Je to vcháněné v kategorii významného krajinného prvku. Je to takový vlastně úzký pruh. Je to bývalý vojenský prostor kolem Motola. K tomu se ještě dostaneme, byl rozsáhlý vojenský prostor po desetiletí a tohle vlastně jeho okraj. Asi díky tomu to zůstalo zachováno, nezastavěno. I nezalesněno. Takže na dřepami pak je čas toho bývalého vojenského prostoru upravená parkově, lesoparkově, jako hřiště pro děti, vede nalučná stezka, která představuje zdejší přírodu, mimo jiné, ona vede i přes vesnici, tam samozřejmě historická, ale tady je několik zastávek věnovaných právě hmyzu a plazům a ptákům a dalším věcem, co nás zajímají. No, důkaz toho, že to vojenský prostor, klasická vojenská panelka. Ale sem se ještě vrátíme do toho prostoru, teď pojďme k pramenům Motolského potoka. Oblast zvaná v Pískách, pískovcové lomy, v podstatě se nacházíme přímo pod Zličínským nákupním centrem. Nad náma je tuším Globus, kousek dál další obchodňáky, přejede silnici a jste v kanionu pískovcovém, upraveném těžbou písku, teda není přirozený. Vysoké skály a asi nejhezčí část je tohle jezírko, zatopený lom, s malou štolou, nevím, k čemu sloužila, je to takový průchod pouze skálou, jestli je nějaký dopravní význam při té těžbě, těžko říct. Každopádně vypadá, že byl uzavíratelná ta chodba, tak nevím. To nevím, nikdy jsem to nevyčet, nezjistil zatím. Dá se dobře dostat, je to bezpečný, takže i třeba po děcka celkem zajímavé dobrodružství. Poleze se štolou, chodbou, ocitnou se na břehu jezera. Vlastní Motolský potok zapramení v prostoru, který je oplocený, jako zahrada, právě někde u těch rybníčků. Tohle je první, co se dá objevit na Motolském potoce. Tady vytéká a už teče jako potok, byť teda poněkud regulovaný, ale aspoň nadzemní v těchto místech. Je tam pěkný mokřad, tyhle bulty jsou ostřice. Je částečně, že to je kosený, takže pro obojživelníky dobrý. Částečně, že parkově upravené. Dokonce i legální místo k táboření, k pikniku. Kousek níže, suchý polder, říká jsem po Zličínem, tuším, že to je dost brutální záležitost. Polder pro mě slouží sakování vody, zatímco tohle je půlka vyložená panelama, netuším proč. Pevně doufám, že i sem se dostanu revitalizační snahy magistrátu a udělají z toho něco normálnějšího, protože tohle je asi nejšílenější nádrž, kterou v Praze znám. To už je trošku příjemnější, ale to je spíš neúmyslný vedlejší efekt, prostě části se drží. Pod hrází ještě na chvilku se potok prodírá křovinami a v zápětí mizí potrubí a potejká Šepské sídliště v dlouhé kilometry pod zemí. My půjdeme horem, tam je zajímavá stránka, bohužel není to udržovaný, je tam obrovský množství stařiny. Kdyby se to přepásalo, myslím, že by to mělo poměrně velký potenciál. Je to k jihu otočená taková stepní plocha, podobná vlastně té Šepské stepy. Akorát ještě mi zarostá křovinama, odkrytější, akorát, jak říkám, nikdo tam nic nesekal, nepás dlouhé roky, takže je tam obrovské množství stařiny a nějakých ostružin. Ale určitě by se s tím dalo něco ještě udělat, pokud někdo nezastaví dřív. Protože podle potoka
Motolského nemá smysl jít, tak uhneme trochu stranou a ocitneme se v přírodní památce u Hájů. Dvůr Háje, pod ním lesík, prameniště a pod ním mokřadní louka. Jedno z nejzajímavějších území v Praze, neříkám nejcennější, nejzajímavější, protože je ojedinělý. Hustý skalní stepy a podobně v Praze řadu, orchidovou louku už máme pouze jedinou, a to tady. Byly ještě další dvě nebo tři minulosti, ale ty už jsou pravděpodobně bohužel pasé. Tady malá studánka, tohle je stav z roku 2005, takhle provizorně zastřešené upřeným prknem. Dneska už to vypadá trošku studánkovitějc i s pohledovým chodníkem. Je to jeden z pramenů, těch pramenů tam víc v tom lese, ostatní jsou neupravený, stékají se do takovýhle tůňky, rybníčku, nádržky, lemované pískovcovými skalami. Tady pár mizáků, co jsem povedl ulovit, jsem nabyl někdy předloni v červnu, tuším. Okáč pírový. Zatímco většinu okáčů znáte z luk, poletující po kytkách, tak to je typický lesní druh. To potkáte v lesích, většinu nepotkáte, už někde hoře v korunách stromů, ty přijde štěstí, sletí dolů a nechá se vyfotit. Srpice, Adéla, Adéla pestrá, malinká tý motýlek, můrka s dlouhatanskýma tykadlama. Ostruháček, motýl s takovou výraznou ostrou na křídlech. Štídelko, tuším, že páskované. Retenční nádrž, nebo víš, prostě rybníček na kraji, na pomezí mezi lesem a loukou. A tady už jsme v té mokřadní louce. Jak vidno, vyřezává se občas, to je potřeba, jinak by zarostla a zanikla by. Je potřeba ji vyřezávět, trochu kosit, aby tam zůstalo všechno to, co tam má zůstat. To znamená mokřadní společenstva, mechů, rostlin a na to vázaného hmyzu. Malá studánka u pořetka, krásně bažinatá, často se k ní ani dostat přes ty močály, bez holinek. Opět trošku železité, jak je vidět na odtoku. Tady právě prsaté smájový. Dneska, jak říkám, asi jediná lokalita, kde ještě v Praze rostou a rostou tam poměrně dost, naštěstí stále. Dá se napočítat v desítkách kusů, když je dobrý rok. Ale není to jediný, jsou tam i další rostliny typické pro takovéhle vlhké louky rašejné, třeba suchopíry, které znáte z rašeliništ, se tady vidět. Ostřice, tohle je zrovna ostřice ostrá. Tady to je jiná studna vokus dál, to už je mimo chráněné území. Ukázka, těch všude se dají různě jímat voda. Prostě obrovská nádrž betonová na vodu. Zřejmě z toho čerpal nějaký podnik, co byl výš, dneska už to není využívané, vytýká to zase dolů, do údolí, do potůčku. O kousek dál se prodírá ordovickými horninami železnice z Prahy do... Semmering, no. Semmering, jsem říkal spíš Prokopáku, ale je to pokračování Semmeringu. Na Hostivice, do Hostivic. A vlastně ten zářez vytváří nádherný profil ordovickými horninami, přáže to břidlice, takový drobý, vypadá to jak nějaká navážka na odsyp, ale jsou to vlastně ospadlé ordovické břidlice. Ale vědomí se potíná i vrstu křemencovou, tady je detail, takový šupinky, saranče, milují tyhle ty vyhřátý, kamenitý plochy. Tady to potíná jednu křemencovou lavici, takže... Tam, kde to není úplně holý, tak jsou se tam nějaké borovice, případně vřes, malý vřesoviště. Směrem zpátky k Motolskému potoku se prochází lesem, který už opět byl součástí domovského prostoru. Jsou tam do dneška patrné zbytky zákopů, ale v tom lese se špatně fotěj. Takže pokud uvidíme líp v sadu na druhé straně, ale přehlednout se nedají. Třeba půjdete, přehlednout se nedají. A část toho lesa je součástí přírodní památky Kalvárie v Motole. Kalvárie podle skály s křížem, kterou za chvilinku uvidíme. Tady je jakýsi takový pokus o vyfocení jednoho zákopu. A to už je Kalvárie. Vpravo rybníček, opět místo, kde se dostává potok na povrch na krátkou dobu. Ta budova je bývalý mlýn motolský a nad tím skála s křížem. Je to bývalá sopka, jsou to diabázy prvohorní. Vlevo za údolím pokračuje. Motolský potok si tu prorval vlastně cestu skrz ten hřeben diabázový. Vytvořil velice zajímavý území, který je dneska dost narušený, bohužel plzeňskou silnicí.
Tak jako tak, ten kopec je krásný, ty stromy dneska už tam nejsou, to už je historická fotka, ta hráz už dneska je bez stromů, takže skále si vidět o trochu líp, ale... Diabázy, tady vidět typicky láva, není to usazení, není to ve vrstvách, je to v takových bochníkách. Tady je pohled z Kalvárie dolů, mlejn, rybníček a to, co vidíte uprostředka, tak je pokračování toho hřebene. Ono to bylo i vepředějíc, ale tam je lom, částečně jako stavební materiál, částečně kvůli osiřování ty plzeňské silnice, takže dneska už to netvoří jeden komplex, je to vlastně dvě lokality oddělený, frekventovanou komunikací, což je obrovská škoda, mám tam někde, jo, tady. Jak to vypadalo původně. Svahy až ke mlejnu a pouze má pěšinka podle mlejna, vlastně tu soutězkou. To je stav no, první polovina 20. století plus minus. Takže druhá strana, pokračování diabázového tělesa. To je ten lom. A tady jsou vidět ty zákopy v sadu, který tam nad Motolem je, severně od plzeňské silnice. Tady opět pohled z druhé strany na plzeňskou silnici a na zbytky Motola. Tam vlastně někde, co ta silnice byla vesnice, vlevo je zámeček, vpravo je pivovar, mezi tím byly další stavby, které kvůli rozšiřování silnice musely padnout. Potok opět mizí pod zem tady, u pivovaru je si rybníček, ale je napájený nějakou boční odbočkou, protože když byl odbahňovaný v nedávné době, tak to neteká ani kapka vody, to znamená, že vlastně potok teče skutečně pod tou silnicí a ten rybníček napájený nějakou boční větví. A až pod Motolem se dostáváme do asi nejhezčího vůbec místa, co se potoka týče, je tam kaskáda tří rybníků. A pod tím kus zachovalý nivy ruční s relativně přirozeným potokem. Tady jedna zvláštní kachna. Nevím, jestli nějaká barevná mutace nebo překřížená. Je to březňačka normální, ale hodně typická zbarvení. Vedle tůňka. A tady už jsme v těch loukách. Mezi Motolem a Košířema uprostřed města zachovala luční niva. Už jsme na území přírodního parku Košíře Motol. Jedný z těch výběžků, jestli pamatujeme mapku. Potok meandrující s nátržemi, ideální poledňáčka, tyhle ty vysoký břehy. Veřejnatý, částečně upravený teda v nedávné době po povodních, ale tak jako tak je to pěkný. Dokonce i datel se dá potkat černej. Jo, a tady opět mizí a to takže definitivně. Teď jsme pod Cibulkou na kraji Košíř. Tady to je stav historický, dneska už vypadá trochu jinak, uvidíte za chvilinku. Tady byl suchý polder a zde se Motolský potok ponořoval definitivně pod zem a až to v toku do Vltavy už neviděl světlo světa. Dneska je tam mokrý polder, retenční nádrž, ale moc se nemění na tom, že ten potok tam mizí do trub, akorát tam udělají ještě kousínek jako do dvojku, takže větší část mizí v potrubí a menší část ještě teče pár asi 200 metrů na povrchu a mizí o kousek pozdějíc. Každý kousek dobrý. Tady je kus toho podzemí Motolského potoka. Ono to bylo dělat třikrát, že má různý charakter. Tady je to takováhle cihlová kopka, pak dále je to klasický obdélník zakrytej. Je to, zaústěný různý boční přítoky, kanalizace, všechno možný. No a tohle je ten pohnuček, co pustili ještě kousek po povrchu. Vpravo je nádrž a vlevo je druhý vtok do podzemí. My půjdeme teď po levém břehu nebo nad levým břehem Motolského údolí. Tohle to návrší, nebo přesně ta usedlost, kterou vidíme, se jmenuje Kotlářka a je to jedna z nejhezčích usedlostí v této části Prahy. Trošku připomíná tvrz, byť tady je to novodobá věc. V polovině 19. století kompletně vyhořela, takže to, co dneska vidíme, je z větší části
stavby z konce 19. století, tak jako tak si zachovala svůj půvab, je tam restaurace, nahoře ten domeček na tom kopci je viničný domek, pod tím byly obnovený vinice. Ten kopec zatím historicky nebyl zalesněný. Ten les je tam poměrně nový, ještě na lesenských snímcích v 50. letech je pár stromů na vrcholu a jinak jsou tam louky, pastviny a je tam několik nádherných lomů. Uvidíme za chvilinku. Tohle je pohled z druhé strany na Kotlářku, zase vidět usedlost a nad tím hřbet. Dneska lesopark nebo les. Tady jsou vidět ta obnovená usedlost plus jakási stavbička altány, který prokazatelně patří k Kotlářce, má stejnou architekturu, ale není už součástí památkově chráněného areálu a vlastně jsem nezjistil nikde, co to bylo, jestli nějaký altán na vinici nebo vyhlídka nebo co, nevím. Na vrcholu toho hřebene je několik nádherných dubů, skutečně parádních kousků, které jsou zjevně starší než ten les. Asi to byla nějaká původně cesta, kterou lemovali, nebo na tom hřebenu zbytek toho lesíku. Často rostou divných tvarů. Tady jeden na chudách, to už jsme nad jedním z těch lomů. Koncem 19. století právě vlastně do Kotlářku, jeden z významných stavitelů pražských, pan Bečka, kterému ani tak nešlo o vinice a o pole, ale hlavně o to, že tam byl dobrý zdroj stavebního materiálu. Takže jeden z tady měl lomy na křemene, z druhý měl cihelnu a získal jsem stavební materiál pro své stavby. Takže dneska je z toho toho největšího lomu poměrně pěkný výhled. Je to takováhle odkrytá stěna křemencová. Nahoře vidět ten dub na těch údách, dominantní. Tady to jsme ve střední části toho hřebene, kde jsou menší lůmky, zřejmě staršího data. Ale ty lomy, všechny ty lomy už tam byly před panem Bečkou. Už na mapě stabilního katastru 1840 jsou všechny ty tři lomy vyznačený. Takže on je nevytvořil, on je pouze koupil a rozšířil. A tohle třetí, nejzápadnější z těch lomů na Kotlářce. Tady to není most, to je nějaký vodojem bývalej, ale dneska už pustej, zasypaný částečně, zavalený odpadkama, byť tam ještě má zbytky měřicího zařízení do dneška. Sousední kopeček, nebo kopeček, hora, kopec, návrší skála se jmenuje Skalka. K názvu se ještě dostanu. Každopádně to, co je to nejzajímavější, nejcennější, je tady ta stěna. Je to opět křemenec a ty ťupky tam jsou pozůstatky po lezení prvohorních červů mořských. Nádherná ukázka, taková mi utekla trochu jinam, protože jako kousek pozdějic, ale to nevadí, ještě to bude další. Zase křemencový lomy, tady jsou i přirozený křemencový skály na Skalce. Je to na rozdíl od Kotlářky chráněný jako přírodní památka. Jednak kvůli těm lomům, samozřejmě kvůli tomu profilu geologickému, jednak i kvůli té doubravě, která je poměrně zachovaná. A byť se les kde píše, že byla Skalka odlesněná, na všech mě známých mapách je ten vrcholek aspoň částečně zalesněný, takže si myslím, že to s tím odlesněním tu nebylo tak úplně horký, že tam nějaký lesík mohl být, i když těžko říct, to bylo třeba v nějakém tom 17. století, že tam byly vinice, ale minimálně od začátku 19. století, kdy bylo odlesnění kolem Prahy maximální, tak tady byl lesík. Tady byl les a i přes ty lomy, tam nějaká kontinuita toho lesa, jak vyplývá z těch map, zřejmě byla. Zase lomy. A tady jsou právě ještě vidět líp ty chodbičky. Něco jsou dírky kolmo do ty skály a něco jsou vyloženě chodbičky po lezení. Kus té doubravy, takový pokroucený, suchý, extrémní. Tady hodoval nějaký tesařík pro změnu na starým dubu. Poměrně výrazný zmazení dubu, což taky není úplně obvyklý, on dub je světomilný, takže většinou souvisí porostu, moc nezmazuje. Tady je na těch jižních svazích nádherné zmazení dubu. Jeden gordický úzel, gordický kořen. Bonsaje, tu už jsme skoro na vrcholu toho hřebene. A vrchová plošina. Pod nohama břidlice, před náma hřeben z křemenců. Velice výrazný. Jeden z nejkrásnějších, nebo možná vůbec nejkrásnější pohled na Košíře. Člověk se to ani nediví, že se lokalita jmenuje Skalka, ovšem nesmí se nechat zmínit, ten název pravděpodobně nemá ze skala moc nic společného, protože to jméno zjedil po nedaleké usedlosti a ta dostala svoje jméno po paní Dorotě Skalkové, která ji vlastnila někdy v 18. století. V literatuře geologické jsou ty lomy většinou nazývané Jadronka,
Což mají společnou s ladronkou, kterou jsme viděli před chvilkou, tady byla druhá ladronka, dole v Košířích. Aby v tom byl trošku větší chaos. Každopádně vrchový hřebínek je z větší části přirozený. Taky možná trochu poškozilo mama, ale jako tady to je skutečně prostě horní hrana těch toho hřebene. Takový kozí hřbet. Tady už je se lom, prokazatelně. Tu pšenní pomátku vlastně tvoří dva hřebeny křemencové. My jsme byli na tom výraznějším, na tom jižnějším. Tady je sedílko na Břidlicích, nezalesněné louka. A na druhé straně je pak méně výrazný, ještě druhý hřeben, vlastně souběžný. Jedno jsou skalecký křemence, jedno jsou hřebnický křemence, tuším. Skalecký nejsou podle té skalky, skalecký jsou podle skalky na brdech. Taky se tam těžilo na tom druhém hřebenu, ale to je zasutý a jsou to jen takový prohlubně v terénu. Oto je tam hezčí doubrava. Zase jeden krásný dům s výhledem na sídliště Homolka. Je tam dokonce taková stepnější část nad tou bývalou usedlostí. Neobvyklý výhled na Prahu. No, bohužel usedlost je to v hanebném stavu, přestože je to chráněná kulturní památka, tak chátra už dlouhé desetiletí a drží pohromadě spíš silou vůle. Tohle byl vjezd do areálu, do zahrady. Tohle byly hospodářské budovy, dneska je totální prales. Tady zbytek parkové úpravy, několik nádherných jírovců, terasa. Takže historická fotka, jak to vypadalo někdy ještě začátkem 20. století. Dneska to drží v rukou nějaká developerská společnost a má s tím dost prapodivné záměry. Zatím se místní bránějí. Představili jsou zhruba takhle. Já si osobně odvážím tvrdit, že bez té levé části, vedem to, jak se to stará, myslím, že bez toho se obejdou a že jde hlavně o tu pravou část, o to postavit tam na hranici přírodní památky 2 až 3 pěkné věžáčky na horizontu. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jo. Další zajímavé místo na levém břehu Motolského údolí je park Klamovka, pomenovaný podle další sousedlostí, později zámečku Klam Galasů. Má dvě části, tady to je lesní část, taková přírodnější, tady je vidět, že se ponechávají hromady dřeva pro hmyzáky, informační cedulí pro návštěvníky, že to není nepořádek, že to skutečně má nějaký účel. Tady protierozní opatření. A tady pak to přechází do klasické parkové části se solitárními stromama, s exotama. Občas nějaký ovocný strom mezi tím. Zase poslední době pěkně upravený. Krásný buk, dub. Akorát, že ty výrazný kořeny neobvyklý svádí k tomu na něj líst, takže to úplně odupaný celý, tak nevím, kdo ještě přežije. Takže to světlí je v podstatě odřená kůra na tom kořenovým rozšíření. Není problém posedět, pokochat se, odpočinout. Tak tam jsou nějaké stavbičky z doby toho parku. To vlevo je chrámek noci. Ve střeše ty puntíky jsou z okýnka. Tam vlastně vypadá to jako hvězdná obloha. Údajně. A to vpravo je novogotický pavilonek, kde se slouží jako galerie. Ještě oranžérie. Hned přes ulici, přes údolíčko, dávno už bez vody, je ostroh, kterým se občas říká Mlynářka, podle neexistující usedlosti, která byla pod ním. Ten ostroh je na rozdíl od těch předchozích úplně spustlý dneska. V podstatě nikdo nechodí, ale je zjevný, že tam taky byl nějaký parčík nebo takovýho. Jsou zbytky cest. Přesto je to zarostlý dneska agátem, hodně jsou do dneška takové nádherné duby. A na úpatí té silnice je opět něco výchozu prvohorních křemenců. Ale je to místečko zapomenutý dost. Vidíte nahoře divočina. Ale jste si tu kdysi vedli. Dají se ještě v terénu vystopovat. Taková trochu archeologie. Několik. Různě serpentinama nahoru, dolů. Akorát, že z jedné strany je dneska hřiště, z druhé jsou sukové zahrady, blbě se dostává, takže to už není používaný, ale zase jeden bizarní dub. A tohle to není ani žádná velká lokalita, to mohlo ani kvůli ukázce toho, jak jsou podobné kousky zeleně ve městě atakovaný. Týhle tý čtvrti v podstatě od Petřína až po Klamovku. Se říká na hřebenkách a je to dneska už hodně zastavěný, ale ne úplně kompletně. Jsou tam do dneška zelený plochy, on je to hodně svažitý, takže na těch svazích jsou jako pásy zeleně a člověk by si skoro myslel, že tam zůstanou, že to je nevyužitelný jakoliv.
chyba dávky, kde dopředu dokážu využít cokoliv. Takže to, co tady vidíte v pravotě schodů, to je jedno z míst, o kterých místní bojují už dlouhé roky a pravděpodobně to nedobojují, jak to vypadá, protože majitel už má stavební povolení a chystá se ho stavět. Ono se skoro nic nevyjde, zdá se, to prostě strmej svách, ale oni jsou velice nápaditý a dokážou i takovýhle strmej svách prostě vymyslet naspat pár desítek bytů. Tady pár letáků jsou různě rozvěšený, pověšený. Přál bych se, že se povedl zvrátit, ale tady tomu nevidím moc nadějně, no. Uvidíme. Třeba někdy se dělují zázraky. Asi největší zelená plocha uvnitř této zástavby hřebenek je palata. To v pozadí je do dneška od svého založení Ústav pro sluchově postižený. A kolem toho je park, sice oplocený, ale opět veřejně přístupný. To uprostřed je krásný památný dub, kolem to je takovýhle pěkný jezírko. Původní usedlost palata, která tomu dala jméno, na jejich pozemcí to vzniklo, do dneška stojí a je o kousek vejš v zahradě. Zase jedna z těch architektonicky zachovalějších usedlostí pražských, košířských, smíchovských, akorát, že tady už je bez pozemku, protože kolem už je dneska zástavba. Už se dostáváme dolů do Smíchov. Tady to je relativně nový park, byť taky z historií, říká se mu Sacra Cœur. Původně to byla klášterní zahrada, pak to bylo víceméně skoro zlikvidovaný, zastavěný, před několika lety obnovený. Je tam takový pahorek vyhlídkovej nahoře s výhledem na obchodní centrum. Ale je to příjemný, každý kousek zraně dobrý ve městě. Tady vidíte střechu nákupního střediska. Ano, no, Novej Smíchov, nebo jak on se přesně jmenuje. V sousedství tohle parku je, no tohle ještě park, taková malá botanická zoologická zahrada, která je součástí stanice pražských přírodovědců. Takže tam mají klokany a podobné prapodivnosti. Další ze smíchovských parků se jmenuje Na Skalce. Je opět uvnitř zástavby v té dolní části, vlastně v nivě řeky. Nějaký skalnatý pahorek, kde se těžil kámen kdysi. Později zalesněný, upravený park. Z tohohle toho kdysi padal vodopád. Tuším, že dneska už to je nefunkční. Nevím, jestli v sezóně. Jo, je tam vodopád. Je tam pořád, tak zase už pomluvil. Jeden čas to bylo nefunkční, tak dobrý. Tak už zase funguje. Altánek na nejvyšším místě. Vesítka, jezdírko toho času bez vody, protože to je zimní pohled, ale jinak voda tam určitě je. Tam je nádherný buk. Vlastně ty parky jsou pěkný. Kolem zástavba kompaktní, ale jsou mezi takové zelené enklávy, které stojí za pozornost, jak z hlediska parkového, tak z hlediska živé přírody. Tady to návrší, na které stoupají schody, to není skála, to je vodojem obrovský podzemní. Tady je na něj vstup, ale není moc používaný zjevně. Nevím, jestli máš nějaký druhý vstup někdy, nebo jestli už to je mimo provoz. Kolem několik krásných platanů. A další park z této části je Santoška, zase usedlost, zámeček a kolem toho na svazích Paví hory. Krásný park, zbytky barokních plastik. Nebo ne zbytky plastika celá, ale asi tam bylo množství víc, ta se zachovala. Tohle je ta vlastní Santoška, dneska mateřská školka, tuším, že. A už jdeme zpátky. Proti proudu Mrázovka. Mrázovku znáte možná jako tunel a na tunelem je zbytek parku, který ještě přežil. Nejen tunel, oni tam byli postaveni dva hotely. Dole a nahoře s popelní lanovkou, ale mezi tím přeci jenom se trochu parku ještě zachovalo. Takže několik cest, několik vyhlídek. Byť teda architekt, který při moře vyhlídky postavil lampu. To musel hodně velký přemýšlení, ale něco i vidět je. Takže je obvyklý výhled na Ládví třeba přes starou Prahu. Nebo na Národní muzeum. On těch vyhlídek z těch kopců není mnoho, jak by člověk očekával, ale pokud se nějaký pojede najít, tak to za to stojí, protože jsou ty pohledy hodně neobvyklý. Do nitra Prahy a do další zajímavé místa v okolí. Na vrcholu krásný dub, tady ta lanovka. Nebo dneska tomu říkají šikmý výtah teda. Nevím, jaký rozumím za lanovkou šikmým výtahem, ale byla to lanovka, je to šikmý výtah, který propojuje horní a dolní hotel. Pardon, jsem skočil moc. Talovín v tomto obou už kvete, v těch parcích. Zase jedna z nejčastějších kytek spolu se sněženkama. Není u nás původní, ale se splanila je relativně často kolem zahrádek nebo v městských parcích a v podobných místech. Výchozy z prvohory zase jak jinak.
Tady to je údolíčko, který odděluje Mrázovku od takzvaného Černého vrchu, od areálu Bertramky. Tady vpravo už je Bertramka za tou zdí, vlevo návrší Mrázovky. Smíchov je velice hornatý, velice kopcovitý, on se člověk možná neuvědomí, když je tramvají vpravo baráky, vlevo baráky, ale pak když se někam vydá, tak je to skutečně hornatý kraj a v době, kdy tam nebyla zastavba, kdy tam byly jenom viniční usedlosti a mezi vinice a sady, tak to muselo být naprosto nádherný území. Něco podobného, jako je Údolí Labe u Drážďan třeba, kde to říkali ty fragmenty těch letohrádků a vinic a ty venkovské krajiny zachovaly. Tady obrázek z Bertramky. Díky pobytu Hugo Gavada a Mozarta, asi nejznámější z pražských usedlostí, by taky měla na mále, existuje mapa někdy 20. 30. let, kde je přímo přes Bertramku namalovaná silnice. Černý vrch, kdysi věneček, svahy, které spadají do Motolského údolí, se nazývají Husovy sady. Dneska se jako Husovy sady spíš člověk vnímá tu část dolní, tu plochou, podle pomníku Jana Husa. Ale historicky Husovy sady byly vlastně svahy. Ty svahy byly parkově upravené někdy v 20. letech, do dneška tam vedou cesty, když parková úprava už tam není moc natelná, akorát, že oni půlku toho areálu zabrali vojáci, takže dneska už je to jenom fragment, který tam zůstává. Je tam studánka, taková trošku zvláštní. Z té trubky toho moc neteče, ale truba zejmě tolik možná víc teče spod pařezu, bokem toho vinglu, takže jak vidět, prameny živé, akorát studánka je trošku špatně udělaná. Voda si najde vlastní cestu. Nahoře nádherný dub, úplně parádní v horní části těch svahů. A tady bude vidět historické cesty, včetně dřevěných zábran proti erozi. Tady je jedna nespevněná cesta, která dneska vede právě do nikam. To byla vrstevnicová, šla do té východní části, jenže jdete a narazíte na žiletkový plot. Dál se nedá, dál jsou vojáci. Zakopaný v kopci. Tohle je úplný vrchol. Tohle je skutečně vrchol. Ono to na první pohled taky může vypadat, že to je jenom svah vlastně tý planiny Malvazinek, ale to je skutečně vrchol. Na všechny straně to spadá poměrně příkře. Na vrcholu vysílač. Byl by z ní nádherný výhled. Škoda, že když už tam stejně straší, že to neudělá, rozhlednu, protože pokud tam člověk najde občas nějaký průhled mezi barákem nebo mezi křovím, tak ty výhledy jsou velice neobvyklý. Třeba na Emouský klášter, na náměstí Jiřího z Poděbrad, nebo na Strahov. Akorát, že to skutečně musí hledat jak detektiv, tyhle ty průhledy. Sousední ostroh je Šalamounka, z usedlosti zůstaly jako hospodářské budovy, dneska využívaný motorkářema, ale zatím, pokud člověk najde pěšinku správnou, tak je poměrně pěkný přírodní ostroh, kdysi pravděpodobně zahrady té usedlosti, je to terasovitě upravené. Je tam několik opět nádherných stromů, dubů, které byly kdysi zřejmě solitérní, dokud kolem nebyl les, je tam i zbytek luk. Opět jsme na území přírodního parku, zase už je to taková ta nejvýchodnější nudle, která se divně pavouka vybíhá, další krásný dub. Tohle jsou právě ty louky, ten strom uprostředka je ořešák, takže vidět, že je to spíš zahrada než les kdysi. Zase občas nějaký neobvyklý výhled, Týnský chrám, Staré město pražský, zbytek altánu, který tu kdysi stál, dneska už nestojí. Takových základů je několik po Praze pět, nevím proč, jestli mají takový poměry nebo co tomu brání, ale snad nikde jinde v Praze nevím o tolika zaniklých altánech, než je tady v okolí Motolského potoka. Na Skalce je, na Kotlářce je, tady je. Na nejzaším ostrohu, odkud musel být v minulosti pěkný výhled, dokud to bylo zalesněný, tady zřícenina, vypadá to nějaký vyhlídkový altán. Podobné altány mají další usedlosti, ještě uvidíme, ale o tomhle jsem nic nenašel. Takže nevím, jestli někdo tušíte, z jaké to doby, nebo co to vlastně bylo. Nevím o tom nic. A tohle vypadá nějaký odkryv hledačů z kamenělin, protože nevím, co jiného by kdo kutal. Je to zjevně čerstvý, není to historický lůmek, je to malinký, je to pořád lesem mimo cesty, takže vypadá, že tam někdo kutá asi nějaký z kamenělin, kterých samozřejmě v těch prvohorních vrstvách je. Les, kde poměrně dost, tak kdo ví, do které vrstvy hrábnou, tak dokáže něco najít. Další sousedlostí je Bulovka. Pro mě jedna z nejhezčích pražských, protože si do dneška uchovala svůj charakter. Nejenom architektonicky, ale i funkčně. Vlastně nikdy neztratila zemědělskou funkci. V 50. letech to na nějakou dobu získala pražský státní statek a už v 80. letech tam je chov koní. Do dneška jsou kolem pasviny, jsou kolem sady a byť zatím už je
vlastně zastavu malovazinek, tak připojili od spoda, si připadáte jako na vesnici, prostě klasická vědecká usedlost, krásně opravená, tady teda pustý skleník, ale to je jediná spustá část celého areálu, a na ostrohu, který vybíhá, je na konci takový hezký altánek novogotický, vyhlídkový. Jak jsem říkal, ty usedlosti často byly parkově upravený kolem, byť byly zemědělský, takže takové altánky tam různě stávaly, takže tam to bylo vlastně něco podobného, si myslím. Akorát, že o tělech se píše, tyhle jsou jakési mapách, tam ten nikoliv. Výhled na Vidouli a na Šmukýřku, která se schovává tam za tou výstavbou naproti terasovitou. Další usedlosti, bohužel pustá dneska. Tady je pohled na bývalou Valtrovku do údolí s jiným Kinonicům. A tady právě Vidoule, Šmukýřka, no. Vlevo ve vidě střecha usedlosti, ale trochu zaniká s tou monumentální moderní výstavbou. Tady bývaly louky podle starých map, dneska je to zalesněný. Místo je agátem, ale převážně dubem. Prameniště, také nějaké železité, údolíčku pod Bulovkou. Košíře jsou vlastně relativně nová výstavba. Malá vesnička tam byla od středověku, ale převážná část Košíř byly jen ty usedlosti právě rozházený po okolí. A město jako takový vzniklo až v 19. století, takže do dneška, tím, že to je hodně členitý tej terén, lze uvnitř zástavby najít různé pruhy, podobně jako na té hřebence. I tady jsou vlastně vnitřky města různé skalnaté svahy, zalesněné, zarostlé. Tady to je přímo vlastně nad centrem Košíř, nad tím dneska hlavním náměstím s novým kostelem svatý Jana. Pod tím, pod svahem je parčík malý pod kavalírkou, ten je hodně smutný pohled. Je to taková trochu vzpomínka na nějaký 80. léta. Neudržovaný, spustlý, ale důvodem je pravděpodobně ten, že to je soukromých rukou a vlastně by si představoval mít tam něco úplně jiného než park. Další z míst, kvůli se bojuje poměrně dlouze, tady si myslím, že naděje je to vybojovat. Uvidíme. Bylo to několik krásných patanů. Ty Praha 5, blahé paměti pod panem starostou Jančíkem, nechala pokácet, nechala tohleto torzo jako výsměch, ale ku podivu se chytlo a roste dál. Takže jako memento. Byl by to pěkný parčík, kdyby se to někdo ujal. Ten potenciál tam opět je. Je to pěkná zelená plocha. A tady už jsme na Cibulce. Jo. Cibulka. Krásné místo. Pokud znáte dokončeně, určitě znáte Cibulku. Usedlost je bohužel v mizerném stavu a je na spadnutí, ale zbytek areálu je už dneska ve stavu velice dobrém, byť to není tak dlouho, co tam všechny ty stavbičky byly v stavu bídném. Usedlost je historická, ale ten areál parku, lesoparku, vybudoval někdy kolem 20. let 19. století biskup Thun Hohenstein. Biskup Pasovský, který přišel o biskupství, tak se usídlil do Čech, konec konců byl půdem Čech, tuším, že z Děčína, a usídlil se na Cibulce a začal tam kolem budovat obrovský areál v duchu romantického parku. Nedojel ho nikdy, zemřel dřív, než to dokončil, jeho dědicové nedbali jeho přání v poslední vůli, aby park dokončili a udržovali, takže už tehdy začal popusnout trochu. Já, když jsem tam přišel poprvé někdy v 90. letech, tak to bylo dost smutný. V podstatě po parku tam bylo pár stavbiček chátralejch, fungovala věž jako ozhledna, jinak to bylo na spadnutí, ale od té doby se hodně změnilo. Uvidíte za chvilinku, že většina těch objektů mimo vlastní usedlost byla postupně opravená a dneska už to zase, byť teda to nemá parkový charakter, má to přesný charakter, tak některé obnovené cesty, některé obnovené můstky a ty obnovené stavbičky aspoň částečně opět připomínají pana biskupa důstojně. Tohle jsou ty lesní partie, opět několik nádherných dubů, krásné duby, asi tři jsou jako památní, ale zasloužilo by si to i víc stromů, tu ochranu. Tohle z nich nejmohutnější. Obrovský kmen, takový zdůřelej. Ty skutky tam jsou relativně nový, protože tam samozřejmě k němu chodili lidi a to jste sešla půdy mu nedělal dobře, tak rozumně to nezakázali, ale prostě udělali schůdky, aby ochránili kořeny před větším sešlapem. Zase ostroh na konci s altánkem, čínský letohrádek, čínský pavilonek, byl poslední stavbou, který hrozil zřícení mimo vlastní usedlost. Ještě před 10 lety to bylo na spadnutí, jak za chvilku uvidíte. Dneska už je taky opravený, skoro dokončený. Tady už je taky takový parkovější partie kolem Diany. Tady to je stav v roce 2005, kdy už byl oplocený, už byl nepřístupný, po čem hrozilo, že to spadne člověku na hlavu. A
roky běžely a nedělo se nic. Byl problém majetkovej, protože tím, co větší část parku je městská, tak tohle to je soukromých rukou a vlastník na to kašlal. Nakonec se ho povedlo vyřešit, tady to je rok 2012, tuším. Jak je vidět, tak už ani střecha pořád nedrží pohromadě. A moc jsem tomu nedával naděje, ale nakonec se povedlo, byť stále soukromých rukou, nebyl odkoupený, tak se povedlo, že ten magistrát nějak vyřešit, tak to prostě administrativně udělat právně, takže jste mohli pustit opravy a dneska už je opět v plné kráse. Myslím, že někdy z jara budou odstraněny ploty, dokončený detaily a bude to opět ozdoba Cibuleckého parku. Pod tím je sád Višňovka, jeden z mnoha obnovených sadů pražských. Věž, to je ten objekt, o kterém jsem říkal, že jedinej byl funkční, někdy začal 90. let. Pseudo zřícení hradu, romantická, sloužit jako rozhledná. Pod tím další kus zříceniny, socha Škrtiče. Tady to je rytina z doby, kdy byl park nejvyšší slávy. Jak vidíte, víceméně to bylo odlesněné, takže výhled musel být široko daleko. Dneska je to zarostlý stromama. Vlevo je ta usedlost. Ta budova vlevo té věže sloužila donedávna jako hájovna, dneska slouží jako ekocentrum, taky ještě uvidíme. Pohled z věže vypadá dneska takhle, což na jednu stranu vyhlídky milovnému člověku tolik neřekne, na druhou stranu ten pohled na zeleň je úplně úžasný. Jako, posledně na tři strany vidíte stromy, zeleň, a když chcete vidět něco víc, tak je potřeba přijít v době, kdy není vegetace a pak se přece jenom objeví nějaký průzory. Tam ta budova obrovská na obzoru vlevo, upořádka spíš, to je motorská nemocnice, pod ní právě jsou ty rybníky, které jsme viděli, vpravo se objevuje na horizontu zase Strahov, Petřín. Tady je vidět v dálce Strahovská plošina a čtvrť na Cibulce. A tady je ta hájovna právě, kde leží počina. Na tom obrázku vypadá, jako by byla přistavěná věži, není přistavěná věži, svojí kousek vedle. To buď byl takový úhel zatej, nebo trošku licence malíře. Co to bylo původně, není úplně jasný. Někde se to uvádí jako skleník, někde jako zahradní domek. Každopádně pak to desetiletí slouží jako hájovna, jako správa polesí. Vlastně v té hájovně vzadu, v té novější budově byl hajnej, co spravoval přímo okolí Motola a v té předu byl polesnej, který měl na starosti celou levou stranu Prahy, levobřežní. Pak se přestěhovali lesy do novější budovy, která byla budova v Motole a tohle se tam ujal naštěstí místní spolek, který se říká hájovna podle toho. Dneska tam má různý programy komunitní a celkem tam žije. Má tam knihovničku malou. Takhle vypadalo vše za dob lesů. Samozřejmě spousta provozních budov, které tam byly nezbytné v tu chvilku, ale dneska už to odstraněné, takže to celkem vyniklo. Tehdy to bylo schované. Poustevna, další schematický stavbiček. Původně byl uvnitř mechanická socha poustevníka údajně, jak praví dobové zprávy. Dneska už tam není nic, je to jenom altánek kamděný. Je to napodobně na kostela zbořenýho, jak vidíte, má to jako apsidu románskou. Ale je to opět nová stavba. Ty altánky už nejsou z těch dob, to jsou nové věci, lesoparkový. Rybníček pod Janou. Kouzlo Cibulky dotváří mimo jiný právě poměrně dynamický terén. Protože prostředkem toho parku, nebo neúplně prostředkem, ale prostě napříč tím parkem se táhne hluboké údolí tohle potůčku, kterému se říká Cibulka Cibulecký, který pramení pod Vidoulí. A vlastně kolem něj se to všechno odvíjí. Na ostrovu nad tím potůčkem je altán, hrad a všechny ty stavbičky s výjimkou, ty poustevny, která jako bokem strčená na takové plošině, tak se vlastně kumuluje kolem tohohle toho údolí. Tady je vlastně socha Diany. Ta přežila relativně v zdraví, ale v minulosti nad ní byl altánek, jak vidíte tady na té rytině. A ten altánek přežil poměrně dlouho. Ještě na fotografii pana fotografa Plicky z 50. let je stále, takže vlastně tady ta zkáza nastala až v druhé polovině 20. století. Studánka v podobě kapličky, stav 2005, zase další stavba, která ještě tou dobu byla na spadnutí, držela spíš celou vůle. Tohle byl mostek, hospodající se přes potok, který si mezi tím našel cestu kolem, novým korytem. Dnes to vypadá takhle. Takže jako studánka toho nesouží, ten pramen byl zřejmě stržený. Takže dneska je to spíš stavbička, ale zase opravený, upravený. Další bývá studánka, nad ní socha Jupitera. Akorát, že ta kopka byla hlubší.
ukazují, tady vidíte, ta fotka není moc kvalitní, ale vidíte, že to bylo jako hlubší, to znamená, že dneska je zasypaný, takže pramen tam asi bude, kolem toho je poměrně mokro, ale musel by se odkopat, vykopat, k tomu se tím nikdo neodhodlal, každopádně socha, která byla poměrně poničená, polámaná, tak je dneska opravená. Tady je vidět, že by se ještě kopal kousek níž, tak už tam člověk něco mokrýho najde asi. Tady byl proklestěný průklest, pohledový mezi tím čínským altánkem, který je na obzoru nemoc patrným a Zeusem, Jupiterem, Diem, pardon. Ty románské parky samozřejmě jako je průhledy křížem krážem, takže ty jednotlivé objekty spolu komunikovaly pohledově. Dneska ho zarostí, dneska ho přerušený. Samozřejmě může to být velmi kontroverzně kásat stromy kvůli tomu, aby bylo vidět od někud někam, ale ten park je dost velký, myslím, že aspoň nějaké ty průhledy si obnovu zasloužejí, protože prostě je to park. Byl to park. A další z obnovených rybníčků, ten už je v dolní části, těsně před soutokem toho potučku s Motovským potokem. Krásná mokřina. Socha svatého Nepomuckého. Mimochodem jediný svatý středním areálu. Byť to byl biskup, tak většina soch byly různý antický bohové. V ten park sahal až k Vidouli, ale když se stavila železnice, tak byla část oddělená. Vysokým náspem vlastně byl ten park přeřízlej, ta horní část pak už neměla parkový charakter. Ten tím tunýlkem protéká potok a jinak se dá i projít při troše odvahy. Zajímavý je tím, že je poměrně slušným sklonu. To znamená, že ten potok tam má tvrdší peřeje a strop toho tunelu je schodovitý. Aby nemusel být stavět moc vysoký, tak má několik sestupných úrovní a postupně klesá. I v té horní části bývalého parku jsou prameny, studánky. U tohle pramenu do dneška nevím, jestli je skutečně pramen nebo výšť nějaký drenáže, tím, že je trubka nahoře, tak to je, že něco ústí od někud, ale nevím odkud. Je to vedený mezi studánkama, takže jako voda tam o to dětejká pramení, maximálně stažena možná z nějakého vzdálenějšího místa, kde potom byla později postavená továrnička, tak možná to stahli do lesa trubkou. Dneska už ta trubka je zanesená, takže by to člověk nepoznal, akorát dneska už tam není ani moc vody, bohužel. Tady to je aktuální stav a je to spíš močál. Další studánka je naopak velice pěkná. Tady u cesty, která vede po úbočí Vidoule. Taková kopka. A když se vydáme nahoru na Vidoule, jak ještě malý odbočení na jedno nádražíčko, spustlí na okraji Cibulky. Dneska se jmenuje Stodulky, úplně nelogicky, by to Stodulky je poměrně daleko, ani to není na studuleckém katastru. Když jste mu říkalo Cibulka, jak je vidno, velkolepý projekt na několika kolejí nádraží, nikdy nebyl platnosti, takže koleje postupně zarůstají. Tak prostě je to zprovozněný tam. Jo, ono to jezdí, ale jenom po jedný koleji. Tam byla rekonstrukce. Tak to můžu, že se omlouvám, nemám úplně aktuální stav teda. Ale ještě nedávno to bylo takhle spustlý a zarostlý tam, no. Příhoda si bere celkem rychle, co ji pustíme. Samozřejmě tyhle ty spustlý nádražní plochy, nádražní, jsou ideální pro invazivní druhy. Takže tady jedna z urputných invazek, byť se o ní nemluví tak často jako bolševníkové okřídlace, tak jednou to bude velký problém a už na základě dokladí to dneska problém. A to je zatobíl obrovský. A tady stylově na jedné invazce druhá invazní druh a to obaleč zimostrázový. Motýlek, který se k nám šíří v posledních letech a velice mu chutnají buksusy. A už jsme na Vidouli. Vidoule, Stolová hora, Tabulová hora, stvořená z pískovců opuk. Na úpatí je chráněný území, primárně kvůli lomu, ale pak tam i na jižní straně kousek stepy. Takže to vezme napřed po obvodu, pískovcové lomy, pískovcové skály. Teď jsme na Cibulkou ještě, na té straně na severu. Tady už jsme na jihu, nad Jinonicema. Jeskyňka, není to dlouhý, je to jenom místnost, nevím proč, kdo tam to kutal. Každopádně opět sídlo bezdomovců, dlouhé roky. On v Vidouli se vypráví různý zkazky a pověsti o tom, jaký tam je složitý podzemí a labirinty. Podle mě to jsou spíš pověsti, jako o ničem nevím. Faktem je, že v západní části by vojáci tam nějaký podzemní objekty mají, takže tam nějaký labirint trošku je, ale jinak jsou tam spíš takové menší jeskyňky, menší prostory. Pak tam je jedna vodovodní štola, se ještě dostaneme, ale ani tam je nějaká velmi dlouhá, dá se ani víc, takže by pod Vidoulí byly nějaký rozsáhlý katakomby s výjimkou toho bývalého vojenského prostoru, si nemyslím. Ale každopádně dutin tam je po vícero. Na hraně zase spousta krásných dubů v těch extrémních polohách. To je už tady spíš do nějakých
vápnitých pískovců nebo jílovců, zase dutinky, jak vidíte, nepokračuje to nikam, není žádný zával, prostě je to dutina a končí skálou. Severní úpatí, a to je ta část stepní. Ta chráněný území je skládá ze tří samostatných částí, dvě jsou primárně skalní a ta část Radinonice má je takovéhle step, pruh, suchý, otočený o svahu. Tady to není tam, to je mezi těma skalama, taky to má dneska spíš charakter stepy, ale kvůli oplocení, jak se nedá moc dostat, nedá se ti to tam hoste nebo kvete. Pásají to ovce, což je ideální. Pokud se vydáte od Cibulky nahoru, tak vás tohle schodiště dovede na horní plošinu, kde jsou převážně pole, taková uprostředka jsou objekty, to je naprosto záhadný. Psaný je to jako hotelová škola, ale to oplocení žiletkovým drátem má to pozorovací věž s radarama, takže jako netuším, co tam provádějí. Jestli nějaký pozůstatek ještě těch vojáků nebo co. Každopádně ta plošina před náma a od nás dále je opět jedno z míst, na který si brousí zuby, ale zatím se daří držet. Bylo několik projektů na zástavu vidoule, ale myslím, že aktuálně se nehrozí současným a i v budoucím územním plánu. Je to, mám takový tuchy, jako nezastavitelná plocha, takže aspoň něco. Díky tomu, že to je placatý a že ta hrana je zarostlá většinou stromama, tak z toho překvapivě nejsou moc výhledy, i když by samozřejmě byly, protože je to dominantní kopec, který nemá široko daleko rovno. Takže až, když vylezete až doprostřed pole, na to nejvyšší místo, nebo jedno z těch nejvyšších míst, tak aspoň trošku něco na horizontu v době mimo vegetační sezonu je vidět. A nebo občas nějaký průzor mezi stromama. Jako výhledy jsou daleko na Posázaví, na Vozvodí Vltavsko-Sázavský, na Brdy. Tady je třeba vidět cukrák v dálce. Zase říkám, ten je na vrchu. Když už tam na vrchu stojí to monstrum z věží, tak by mohli aspoň přístupnit. Při ulici na Pomezí je památný dub, takový nádherný strom. A hned proti tomu stromu je v svazích Vidoule vyražený historický vodovod. Nevypadá na to, vypadá to naprosto nevábně, ale je to velice významná památka, dokonce chráněná. Je to historický vodovod, který vedl vodu do Jinonického zámku a do Jinonic. Má mnoha setletou tradici, akorát to průčelí je novodobý a neprozrazuje, co se zatím skrývá. V jednu dobu byl otevřený, takže se tam nakouknul dovnitř, ale ono tam není moc víc vidět, protože je to skutečně zatopený, je to funkční do dneška, je tam voda, takže vidíte akorát klembu a pod tou hladinou vody by měla pokračovat dál štola hlouby do Vidoule, z který ta voda vytejká, podobně jako na Petříně, vlastně byla to vodovodní štola, která čerpá vodu. Dneska je to v tomhle stavu zase zamčený, ale nijak zvláště zvelebený. Tady je nákres, jak se vypadá, to znamená, my jsme koukali do té červené kopky, tím průzorem vpravo a vlevo pod hladinou pokračuje štola dále do Nitra. Kousek níž je další štola, někdo to dává do souvislosti s tím vodovodem taky, jako nějaká revizní štola, já si tím nejsem jistý, podle mě to s tím nesouvisí, ale těžko říct. Každopádně za války to bylo používané jako protiletecký kryt pro pracovníky Valtrovky, která stála po kousek dole pod kopcem, dokud tě zbourali. Je to poměrně velký prostor. Na konci zával, takže teoreticky to mohlo pokračovat někam dál a mohl tam být přístup k tomu vodovodu, který někde nad tím prostě vede, nevím. Každopádně ta voda z toho vodovodu dneska napájí jinonické rybníčky. Jsme v Jinonicích, za zadáma máme zámek, kvůli kterému to bylo budovaný, takže jako přepad přebyteční vody to napájí tento rybníček návesní ve starých Jinonicích. Voda z rybníčku otejká do Prokopského potoka, ale to už jsou krasové oblasti a to si nechám na příště. Takže po dnešek myslím, že stačilo trochu to protáhnul. Omlouvám se. Děkuji za pozornost. Mějte se krásně. Thank you.